Země záhad. Hned za těmito dveřmi leží hrob princezny Nefer. Město, svět mumií pod zemí. Něco jsem našel. Dnes má dcero. Kypták Fénix vybere budoucího manžela. Ale já se nechci vdávat. To ne! Fénix si vybral tebe. Chraň tento prsten až do svatebního dne. Králův svatební prsten. Tohle bude klenot mé nové výstavy. Kde je prsten? Jediná možnost získat ho zpět je jít do světa živých. Tak jo, jdeme. Musíme najít prsten. Kradou naše duše! Hele, můžeme použít lidský kočár. Hej, tak! Jsme tu v pasti. Dobře se dívej.